cítím jako kočka na rozpálený plechový střeše. Tak z té střechy se skoč, Maggie, to kočky umějí, skočej, dopadnou na všechny čtyři a nic jim nestane. No, ano. Tak už to udělej, pro boha udělej to. Co já udělám? Hrdi si milence. Je tam někdo, je někdo za dveřmi? Ah, můžu na momentík. Ah, to jsi ty, no. Jirko, klidně dálej. Tohle je tvoje, Briku. Ale milá švagrová, ty jedy ani na trofej, vyhrála jsi mě na lukostřeleckém turnaji, vysoký škol. Je to hrozně nebezpečná věc, která by se neměla povalovat v domě plné normálních zdravých dětí se zájmem o zbraně. Normální zdravé děti se zájmem o zbraně by ovšem měly vědět, že nemají záhadnou, co jim nepatří. Maggie, zdrahoušku, kdybys nějaké děti měla, chápala bys, jak je taková poznámka směšná. Mně záleží jenom na tom, jestli mám ve flašce dost pičí. Neuvědomil jsem si, co ti říkám. Každopádně jsme kamarádi, ne? Kamarádi si říkají pravdu. Ty jsi řekl mně. A já tobě. Já chci uzavřít férovou dohodu. A doufám, že se mi to podaří. Ale jestli ne, jestli tady někdo bude intrikovat, tak bych rád zdůrazil, že nejsem advokátem jen tak pro nic za nic. A vím, jak si uhájit své zájmy. Já s pokrytelstvím žít umím. Proč bys to neuměl ty? Musíš s ním žít. Protože jinak se žít ani nedá. Nemám pravdu. Ale jo. Ještě s něčím se dá žít. Jo, s čím? S chlastem. To není život, ale útěk před životem. To přesně chci. Krusi, tak proč se nezabiješ? Protože rád piju.